Takže buďte pozdraveni, dámy a pánové, již u další části ze hry Baldur 3. A dneska tam pokračovat dále, protože jsem tady tu bábinku v kasínu a dozvíme se co a jak. Dobrý den. Dobrý den. Tak, takže zeptáme se třeba na tu Rositu. To je teď jako aktuální, no vlastně celkově jako Cecvárek i Jägl jsou aktuální teroristé, takže no to je v podstatě jedno, ale tak a než se ptáme na svůj problém asi, ne? No, ale to je, no, to asi jedno, jak se ptáme, takže prostě... Kdo je to Rosita? To je naše nejlepší a jediná kurpírka. Aha, tak proto. Přijdu teda, až se vyspí. Jo, nádherný, zjistil jsi mi, že to je kurpírka. Tak jo, dáme si Cecvárka. Chci se zeptat, neviděla jste tady náhodou chlapa s červeným lachtanem na rameni, který žongloval s míčem? Ne, žádného gentlemana, který by žongloval míčem a měl na rameni červeného lachtana, jsem opravdu neviděla. Já to myslel jinak, on měl toho lachtana s míčem na rameni vytetovanýho. Aha, chápu. Ale i tak jsem nikoho takového neviděla. Nehrál tady u vás náhodou Jaromír Jägr? A to má být kdo? Slavnej hokejista, hvězda NHL. Tak to lituji, za mlada jsem znávala pár žokejů, ale hokejista, lituji, ale nevím, dost o tom pochybuji. Tihle mládenci se rádi vytahují a nikoho takového jsme tu neměli. Pokud nemá pseudonym Uwe Krupp, to je jediný opravdový vejtaha, kterého na ostrově znám. Ale ten zase rozhodně není hokejista. Chci se zeptat na jednoho Arabáka, který se jmenuje Ibrahim Al-Chobot. Neznáte ho náhodou? Samozřejmě, že pana Chobota znám. Gentleman, obchodník se zvířaty. 14 dní tu trávil dovolenou a každý večer jsem chodil hrát. Tušil jsem to. A kde je Chobot teď? Nemám nejmenší ponětí. Odjel asi před měsícem, od té doby jsem ho neviděla. Ovšem, máte pravdu. Na takového muže se nezapomíná. Jo, takže nám to zase tak úplně nepomohlo. No, jakoby, aspoň víme, že teda se nacházel tadyhle v kasínu, tak jako dobrý. Ale že by nám to extra pomohlo. No nicméně je dobrý, takže tady nic teďka neuděláme momentálně. A my vlastně musíme zatím za... Že ona tady zmínila toho vejtahu, tam toho týpka právě, že jo, toho Němce, nebo jak jsem to pochopil. Ale ještě když tam půjdeme, tak teďka zjistíme tadyhle nahoru půjdeme, jo, protože tam jsme taky ještě nebyli. Ale ona vlastně ne, než upůjdem sem, to je jedno. Ještě se s ním probekecáme, no. Tak co? Tak jsem vám, já nemám. Aha, takže nic, jo, tak já myslím, že si díky o tom pokecáme, takže to bude asi až... Počkej, on nám dá ten přístrojek a ještě nám jakoby nějak to s ní domluví, nebo tak něco. Počkej, ještě něco zkusím, než tam půjdu. Než to tam udělám, to co chci udělat. Jo, nic mi neřekne víc, ok, tak jo, super, takže jo, takže půjdem sama nahoru. Kurňa. My jsme na to zapomněli, protože jako jsem to... Tohle vypadá jako seismologická stanice. Nejspíš dodává informace dolů na tu světelnou tabuli. Přesně tak, pan Kráci. Já jsem právě o tyhle ty lokality vůbec nevěděl, že jsem se tak musel půjde na internet, protože jsem fakticky něco prostě přejdu, že vás jako by mě to třeba nenapadlo, abych prostě ještě se podíval, jestli nemůžu jít sem nahoru, ale... Ale to je fuk, no. Pěkný šutr. Ano, teď ještě sklacíček, no. Kus suchýho klacku. Ano. Tak a vstoupíme dovnitř. Tak, ale sebereme si tady francouzák a kus drátu, no. Francouzák a kus drátu, nejspíš to tu nechal nějaký údržbář. Jo, a teď ten inhalátor. Inhalátor pro astmatiky, ale úplně prázdnej. Chybí v něm náplň. Jo. No, ty tady to přičistit tu. Překročí-li otřesy 3 stupně Richterovy škály, navolte číslo, na které chcete odfaxovat varování. Jo, a my právě budeme muset udělat nějak to, že mi tam dáme jako, že se blíží, jo, že to my to vlastně vypneme, my teďka vytáhneme baterku a ukážeme vlastně té ženštině, že to jakoby nefunguje a slíbíme jim, že to opravíme a my to opravíme. A pak nám za to domluví tu Rositu, myslím nějako. A nemu to bude, že nás pošlete tím Jarmilem. To jsem ještě neviděl. To je úplně jako z Hvězdných válek. Vypadá to jako pulzní článek.
Pouzdní článek, jo. Dobrý, a co tady, než nic není už, jo? Takže teďka jsme to vytáhli, tím pádem to nebude fungovat. Nějaký druh seismologického přístroje s faxem. Ano, a máme to odfaxovat, když přijde nějakou Richterovy škály nebo co si, ale to tam musím, to mám se pak ještě vyřešit nejdřív. Nebo mám tady moc dělat s tím hasák? Nebo ne, no tím francouzákem ne. Ale počkej, drátek, myslím, že se dal dát na klacek. Namotal jsem drát na klacek. Tak, teď jako přesně nevím, co tady teďka dělat, to je pravda, že si trošku nepamatuji. Ale, no, nejedno, si teďka se tak musím ještě prokecnout zase tu majitelku kasína, protože teď zjistí, no, že to nefunguje, ta cedule, takže... Cedule, která si ukazuje, jak velký nebezpečí hrozí obyvatelům městečka od místní sopky. Nefunguje. Kdo za to asi může? Správná otázka, pankráci, jojo. Odpověď není tak daleko, jak to vypadá. Tak, super. Copak, vy někam odjíždíte? Ano, a rychle. Copak nevíte, že se blíží zemětřesení? No, fakt je, že nevím vůbec nic. A to je právě ono. Tabule nefunguje a co, když se zrovna teď blíží zemětřesení? Smršť nebo tsunami? Ne, to nemůžu riskovat, odjíždí. Co bych neudělal pro dámu, když máte takovej strach? Pokusím se tu tabuli opravit. To jste hodný. Vidím, že gentlemani ještě nevyhřeli. Takže jsem vám ten odjezd rozmluvil? V žádném případě hodlám odjet co nejdřív. Ale neviděl jsem žádnou loď. Taky nepojedu lodí. Vzadu mám v garáži vrtulník. Opravdu tak mě napadá, že se taky strašně bojím zemětřesení. Nevzala byste mě sebou? Lituji. Ne, že bych nechtěla, jste docela fešák, ale stroj je pouze jednomístný. Aha, a odkoupit bych ho nemohl. Myslíte si, že se vzdám jediného prostředku, kterým se můžu dostat do bezpečí? Kde pak? Ledaže byste našel rychlejší způsob, jak bych se odtud mohla dostat. Pak by se o tom dalo uvažovat. Musím tu ženskou nějak uklidnit, nejspíš přes tu signalizační tabuli. Jestli ji nesprovozním, odjede z ostrova a už si nezahraju. Ano, přesně tak, pankráci, to je přesně teďka náš problém, takže musíme teďka teda spravit nějako. Napravdě nevím, jestli ještě jakoby nemám udělat něco jiného, no teďka prostě mi to dalo podmět k tomu, abych je spravil, tak prostě teďka musím jít spravit, že jo, asi. Takže co, tak jako hasák, něco s hasákem, ne? Ale počkej, dá tam zpátky baterii, počkej jo. Proč vůbec byla tu baterii, počkej, to by se hodil do toho, ne, do toho přístrojku, ne, nemůžu tam dát znovu. Kámen dáme místo toho, počkej, hele, a co tady z tohoto, něco tady s tím, ne? Do prčic, tak tohle bude horší, ale zase to nahrám ráno a vlastně to úplně nenápadne, co tady přesně dělat. A... Pavel Medek po hostinství a hotelierství. Lamarovanská 65 ulity. Je tu rukou připsané číslo 6988. Ale moment, to je přeci ten samý rukopis jako na tom pohledu. Počkat, na nějakém pohledu, teď jsem se trošku ztratil. Jo, jasně, jako na tom pohledu, který nás zavedl sem, ne? Asi. No počkej, takže bych se tam zašel znovu. Teďka to třeba ještě asi neupravím, že jo? Teďka musím třeba... Teď tam zase nic, víte, mi zase nic neřekne. Jasný, já potřebuji taky ten podpis od ní, no. Zajímavý přístrojek, čert ví, k čemu to je? No určitě, teď mi to vlastně... Jo, hele. Co pak je to tam vzadu za pěknou mašinku? Podpusovač žraloků. Aha, něco jako žraločí repelent. Tak nějak, vytváří to infrazvuk, který ty žraloci neznášej. Tohle je kut mašinka, dá se přehodit i na lákání žraloků, ale já neznám trosečníka, který by to využil. To je fakt, to by musel být pěkný blb. Nepůjčil byste mi tu mašinku?
Ani náhodou. To je náš exponát a máme ho jedinej. Škoda, ale tak to dobře, že to vzpomíme, no. No, takže... Takže co, hele, zjedeme ještě za panem hospodským. Hotelmeisterem. Jak se máte? Nic, no tak mohlo by jezdit víc lidí. Tak jsem se tak koukal na tu vizitku. A řekl bych, že je to psaný stejnou rukou jako tahle pohlednice. Musím vám oznámit, že došlo k nehodě a náš společný přítel to má za sebou, což vás asi potěší. Váš Paul, ředitel. Psal jste to vy? Samozřejmě, že ne. To bych tedy od krajana nečekal. Takhle si prosím přátelství nepředstavuji. No, věšet se kvůli tomu nebudu. Řekl bych, že mi z nějakého důvodu kecáte. Podívejte se, vážený pane, začínám vás mít právě dost. Laskavě se sberte a vypadněte. Tak jo, znáte Ibrahima Al-Chobota? Ven, nebo vás tam vyhodit. To nemusíte, půjdu sám, ale ještě se vrátím. Jo, jo, už se začíná chytat a taky začíná chytat cikání, ty jo. Kurňa. Šuněk to, no, cuká jak ryba na udici, ty vole. Vole, jak jsme se otevřeli ten dopis, hnedka začal mlžit, že jo, už hnedka jakoby, začal jakoby zvyšovat hlas a takhle, že jo, chlapík. Jak se... A nic víc teda, jo, tak jo. Takže furt tam musím opět tu ceduli. Ježiši, tak počkej, ještě jdu za rybářem. Nic. A jo, fakt budu muset teda asi, no. Sopka. Vypadá to jako místní vyhlídkový bod. Určitě se dá jít nahoru. Aha, kdybych si to takhle udělal, tak by to napadne dřív, jasný, že tam můžu jít. No jasný. Hele, no tak to asi spravím, no, protože jako... Co tady ještě? Kurňa, kdybych věděl... Teď to si stěžovala na to, že jakoby... Jo, počká, tak... Na mý inhalátor. Já vůbec nevím, tyhle, teďka se fakt dám já páni omluvám. Či dát jí na toho, ne? No jí dát číslo na psychiatra, ne? To bych jí měl dát, ne? Ale přečíst vizitku to nechci. Ten kýbl se dával sem, ale... Tam bude... Nebo je tam nějaký ten? Tam ten rak, či co? No kráv teda. Počkat. Kámen to... Možná něco s tím pískem, ne? Že bych ho jako vyhnal, ale... Teda jako, já teďka taky nevím, jestli to přesně takhle bylo, jo, vím, že jsem ale tady něco s tím dělal, to určitě, to je jako bezesporu. No ale momentálně teďka fakt nevím, co zatím, což je špatné. Tak jak se... Což je hodně špatné, nic má dobře, že jdeme to zkusit opravit nějakou. Místo pro baterii, no jasně. Není to tak dávno, co tam bývávala funkční baterie. To by mě zajímalo, jaký vandal jí odnes. Zase, nejseš tak daleko úplně od zjištění, jaký vandal vyndal tu baterku. Dobře, takže, jak, co? Kdybych jí dával to znovu, tak to bude fungovat, že to jaksi nemohu. To jaksi nemohu. Já páni, já nevím. Poraďte mi někdo, jak to mám udělat. Ale počkat, já jsem si vlastně sám odpověděl, teď vlastně, teda předtím teda ovšem, jak jsem říkal, že přece ona potřebuje psychologa, ne, takže mám zavolat tomu, ne? A tomu psychoušovi, že jo? Myslím teda, že to tak bylo. A, tak to asi bude, vyzvání to. Prosím, Černouše. Tady Pankrác, pane doktore, něco bych potřeboval. Jistě, Pankráci, uvolněte se a povídejte. Nejste trochu přetažený, doktore? No ale vaše věc, víte, mám tady jednu ukázkově cáklou slečnu. Myslíš si, že je Lola Ferrari? Že vypadá přesně jako ona.
Jenže Lola ji vždycky předběhne a vyfoukne práci u filmu. No jo, diagnoza F20.0, to není žádná legrace. Co jste říkal? Nic. A opravdu vypadá jako ta Lola. Mimochodem, ta Lola vypadá jak? Jak jsem pochopil, tak asi jako dva pytle silikonu přišitý na madraci. Mat opravdu přesné popisy, pankrát už chápu. Ale abych se vrátil k původní otázce, opravdu vypadá jako ta Lola? Pane doktore, představte si teda tu Lolu. Ona je přesně taková, přesně pravej opak. Vypadá jako my z Dachau, chudinka. No fuj, pankráci. Hlavně to nevyvracej. A si zkusí být Lolou, ať jí prostě je. Tak fajn, díky, doktore. A jak to mám jako udělat? Sugestce. Musí si to sugerovat. Opakujte to s ním až do zblbnutí a ono se to podá. Doktore, jste odborník na svém místě. Mějte se. Tak, výborně. A když teda jsme už tady, tak rovno zavoláme řediteli hotelu a zkusíme se z něj udělat srandu. Ano, prosím. Lev Davidovič Trocký. Já pru vodce ruskovo zajezda. My chočem rybu. Ruský zájezd? Po sezóně? Já skazal rybu, ili já budu očeň zlobiča. Moji klienti dají tobě betonové galoše, ty paní Vál? Ano, rozumím. Betonové galoše. Můžete přijít, myslím, že budete prosím plně spokojeni. Ano, spokojeni. Takovou rybu jste ještě neochutnali, pánové. Da svidania, my prijom za minutku. Teď bude chlapec trošku vystrašen, protože žádnou rybu nemá, že jo, samozřejmě. Tak jo, hele, teď to teda ještě nechám asi na díl. Ale teď jdeme tam řešit tu Lolu. Pak se jdeme tím Jarmilem, za tím panem vychloubačem a uvidíme, jak to tak dopadne. Tak jak se máte tady na pláži? Mám se přímo skvěle. Jo, takhle, aha. Dobrý. Slečno, vy na to jdete úplně špatně. Vy se tady otravujete a vypadáte jako Lola. Nevypadáte, jste... To chce aktivní přístup, takže pěkně po mně. Jsem Lola. Jsem Lola, ale nejsem. Ale jste, tak opakovat. Jsem Lola. Vidíte, jak vám to jde? Vypněte trochu hruď. Jak se cítíte? Jako Lola. Tak vidíte. Tak. A teď bychom mohli opřát o podpis, že jo? Víš, proč to furt musí bimlout, kurva? Tak Lolo, teď bych prosil váš vkusnej podpis. Chcete to i s věnováním? Jasně. Napiš tam... Mému mazánkovi s láskou. Tak, děkuji Lolo a my tady jdeme s panem vychloubačem a obdivovatelem Loli a doufám, že mi dá ten přístrojek. Jsem vám něco přines, pane Krup. Ježiš, to je nádhera mému mazánkovi s láskou. Kde jsi to sebral? To se neříká. I kolik bys za to chtěl? Berte to jako předčasný dárek k Vánocům, pane Krup. Mimochodem, nemohl bych vám tykat. Das ist klar, jasně. Junge, des mi udělal radost. Skoro jako tenkrát, když nás torpedovali a vylovila mě loď plná mladých jeptišek. Hned to musím pořádně proštudovat. Udělí si pohodlí jako doma. Můžu si ze zadu půjčit tu pěknou mašinku? Ale jo, klidně si to půjč. Stejně nikdo z navštěvníků netuší, na co to je.
Chci se zeptat, neviděl jsi tady náhodou chlapa s červeným lachtanem na rameni, který žongloval s míčem? Jako s tetováním, chápeš? Já jsem furt zavřenej tady, takže neviděl. Škoda. Neviděl jsi tady náhodou Jaromíra Jägera? Entschuldigen, ale vůbec nevím, kdo to je. Přece Jäger, ten slavný hokejista. No já už vím, toho jsem taky viděl v jednom časáku. Schweinhund, měl na sobě akorát brusle. Ale tady jsem ho neviděl. Nikdo ho tady nikdy neviděl, zajímavý. Chci se zeptat na jednoho Arabáka, který se jmenuje Ibrahim Al-Chobot. Neviděl jsi ho tu náhodou? Ale jde pak, žádnej Arabák, ani bez chobotu tu nebyl. Dobrý, další přístrojek máme. Tak, do toho narveme tu baterii. Takže takhle. Vložil jsem baterii do odpuzovače. Tak, a teď to se to dalo nějak přepnout, že jo? Hasákem, jasně. Je tam takový zarezlý kolečko. Přetočil jsem ho o 180 stupňů. Tak, a teď by to mělo být aktivní, že? Teď by mělo být spuštěnej, že jo? Snad přepnout odpuzovač, že jo, jasný. Tak jo, teďka jdeme tady za rybářem. Ať uroví žraloka. Počkej, tak odkud mu ho hodím? Typický moře. Mrdí rybinou, jasný. Tuž to tam chci hodit, Pankrác. Počkej, jenom to funguje teda, že to, počkej, tak to ještě jenom, to ještě přepneme, jak to bylo. Zase sekání, děláš si prdel. Přetočil jsem kolečko zpátky. Tak, takže tam můžu fouknout? Nemůžu, jo. Tohle sekání, tyjo, to se teďka dlouho nedostávalo, tyjo. Co se to zase najednou děje? Tak počkej, dám se ještě pokud se tam s tím rybářem. Tak nemohl byste mi pomoct? Proč ne? O co by jako šlo? Ale volal mi kuchář, ten jak mu dodávám ryby, že rychle nějakou potřebuji. A v čem je problém? Nemám a mít nebudu. Vy vypadáte tak inteligentně, vymyslete něco, jinak mám poklidným stáří. Dobře, až na něco přijdu, dám vědět. Jasný, zase nám to musí dát prostě podnět, že máme mu pomoct, že jo, takže teď to teda udělám, přepnout odpozovat. Je tam takový zarezlý kolečko, přetočil jsem ho o 180 stupňů. Tak, teď by to teda mělo fungovat, že jo. Tak, teď jsem teda zvědavej. No on se vždycky stane, že on tam pak vypluje na druhé straně, takže... Pořád nic, to je divný. Takže buď teďka... A hele ho, macka. Tak jsem přilákal žraloka, bude stačit. Což o to, pěkný kousek ho je, ale jak na něj, na prevíta, chtělo by to harpunu, nemáte? Zatím ne. Zkusím jí teda opatřit. Harpunu, jo. Jsem mu to prostě kamenem a je to, ne? Zase ne, co? Klacek, to někomu nepomůže moc, že jo? A teď... To je to, že by se něco s tím... Ne. Kurňa, to bude taky ještě zajímavý. Nějak ho ulovit, ale nebo se to musí ulovit nakonec sám, počkej, to je taková otázka, protože... A to víš, že se ulovil sám, ne, neulovil, k sakru. Z čeho uděláme harpunu, pomožte mi někdo, prosím. Z čeho udělat harpunu? Ten inhalátor, ale to mi nepomůže, počkej, já bych potřeboval... Jenom stačil by třeba ten klacek naostřit, že jo, pak by to jakoby by ho mohl sejmout, když ten klacek je krátký, by mu to asi nevyšlo. Tak počkat. Tam má ten nůž třeba, to myslím, že šiknu, že aby to jako, jakoby teoreticky, ale... Počkej, co ten kámen, když to rozbiju, to jde? A nic asi nepůjde, když je tady on, že jo, to jako je blbost asi. A bych měl taky spravit tu, no, kurňa. Spravit, tu ceduli, kurňa, dobře, paní. Bude to trošku utrpení, bude to trošku bolestivý. Kasino, co mi povíte, to je vlastně ještě nic. Typický. Já musím neřív... Tady to asi fakt vyřešit, no. Ale jak? Tož jak? No.
Jak to mám udělat? Nějakej dr... Inhalátor do toho hodím. Doprčit. Fak, no, papíry pro fax, to potřebuji strašně. Jsem bez rady asi. Prosím. Tady Pankrác. Řekl bych, že už jsem toho udělal dost a chci pryč. Máš smůlu. O tom, co je dost, rozhoduju já. Co jsi zjistil? No, tak různě. Máme dohodu, nezapomínej na to. Dokud nebudeš vědět o Ibrahimovi a Chobotovi úplně všechno, nemůžu tě stáhnout. Pěkný, a co ekolog, ten mi taky nepomůže vrátit, asi co? Dovolali jste se do hlasové schránky Vratislava Samoleje. Vypadá to, že zase... Takže nic, takže... Dámy a páni, já jsem úplně mimo. Já si to asi mimo video musím tady nějak na to přijít, protože fakticky teď mám šajnu. Ale on mi měl správně dát něco to, ne? Něco díky čemu dostanu jakoby, řekněme, jakýsi kód, abych dostal tu rozitu, že jo? Ale já nejsem musím plnit tu ceduli, no, to je úplně jasný, to je prostě... No, a taky hlavně musím dát tu harpunu z něčeho. Z něčeho, si víc uzal z prstů, že jo, třeba.